Alebo tady pokyn, zbytne a jdeme na to. Bitva národů. Na zemi končí první němečtí bojovníci v úvodu tohoto boje mají navrch podle předpokladu včerejci. Když se tak díváte, není divu, že se označuje za královskou disciplínu. Jsou to opravdu výživné bitvy. Na zemi skončil už i první bojovník z Ukrajiny. Nasledoval ho i druhý, ale Ukrajinci mají navrch. Zdá se, že si jdou pro vítězství v prvním kole. Těch Němců, kteří se drží na nohou, moc není. Ukrajinci svou dominaci i v této bitvě.